Čus, já jsem Živrinka a dneska tady máme další díl z našeho Venmaky Craftu Smaky. Ahoj. A dneska, lidi, je konečně ten den, kdy budeme dělat konečně včelí úly. Dneska se budeme starat o včeličky, což bude velká paráda, si myslím. Ta Maky se na to hrozně těší, jo? Ano, už jsem to šla koupit. Jo, tak Maky teď komentář šla koupit náš včelí úl první, protože on stojí 10 000, já mám mu dá jenom 5 000, je to teda pěkně hrozně drahý. A co dál mám koupit? Zatím nic jiného, protože já podle mě myslím, jenom že ten úl. Ten skup myslím, že a máme. A kam ho dáme? Kde no, budeme pěstovat? Právě, kam chceš? Nechceš dát třeba sem? Směrem sem někam. Dej třeba, jestli chceš, hele. A nebo tam dál až? Ne, dál právě. Jo, myslím, že by nás teda včelky otravovaly, jo? No, já bych to dala třeba sem. Tak to někam polož. Super. Oh, počkej. Joha, oh. Jo, tam můžeš dát, jasný. Teď dokonce i máte tu teplotu od Nether Flower. A kam, co mám dát? Ježíš, já vůbec nevím, tyka, ale to ještě bude zajímavý. Not Queen. Za prvé, lidi, potřebujeme tam dát královnu, kterou jsem tam teda Maky teďko dala. Je možný, že tam... Oh, počkej, co? To už se teďko... Co? Ona ho vysála? Co? To jsme jako, počkej, kytky tam. Já vůbec nevím, jak to, dej mu nám to všechno ukazuje, co to všechno potřebuje, jo. Počkej, tam kresila kytky, a... můžu tam dát jako za prvý, kytku. Počkej, Maky. Nejdřív, prej to potřebuje to, mít sluníčko, takže tohle to musíme teda dát do háje. Musíme teda dát prej na sluníčko. Takže já to seberu. Dobře. Tak mi ho dělat ty kytky. Tak to dáme sem. Tak jo, sem. Položíme to sem. Tam furt není sluníčko. Dobře. Nebo jo? Jo, jo? No, doufejme. Hele, šup. Dej to tam. Steadfast. A ta jediná, ta tam nejde. Yeah. A teďka to chce kytku. Počkej, já mám nějakou kytku ulitou, myslím, že máš tu žlutou. No, počkej. No, nevadí. Lidi, samozřejmě, žlutou? Než to ještě Maky ale najde, žlutá. Jo. Budeme moc rádi, když hodíte like, jo. Když tady bude třeba 800 likeů, jako vždycky pro každý díl, jo. Tak to bude vážně paráda. Koukněte se i na minulý díl, pokud jste neviděli u Maky. Máte když tak nahoře v kartě nebo v popisku videjka, jo. Tak jo, nebo to, hoď tam kytku. Vůbec to ani, ale nevím kam. To nejde. Nejde? Takže z kytku ne. Tím pádem budeme potřebovat asi, přijde, choose your biome? Bees only work in biomes that suit their species. Use your bee alizer and habitat locator to use out in which. Co? Tak já rozumím, že tamhle ten úl. Počkej. Bee alizer. B-E ali... A bee alizer nemáme, no tak to je pěkně zajímavý. Hele, jdeme teda ničit úly. Počkej Maky, a to se může ničit jednou věcí. Pozor na to. To tím skupem, jestli jsi ho nekoupila. Tak mám se koupit? Asi ho kup, protože já vím, že jsem ho tady měl jeden ulitej no, právě. No já vím, že jsi ho tam měl někde. Ale není tady. Tak já si ho jdu koupit. Mám ho, mám skup. Tak mám si ho koupit nebo ne? Hele, tak ho nekupuj, stačí asi jeden. Dobře. Pojď za mnou, schválně, tady máme jeden ul teda. No, tam jeden je. Takže ten když tak teda seberem, a ještě bychom mohli teda najít ještě tak nějaký další. My jsme pak na tamtý straně, jak jsme vždycky chodili. Jo. No tak to musíme teda nějaký, ha, už jdou po mně, Dej mě zabít. Oh, jako takže má. Každý jsou jiný Maky. No právě. Wow. A ona chce asi jenom ty červený, když a mám taky princeznu. Máš... A jaká je barva? Bílá. Takže tohle ten díl jako budeme hledat včely. Hele, já nevím, asi jo. Tak si vezmem kolo a pojedem. Takže prostě, a to je pravda, kdybychom mohli, ale jenom mi dej chvilku. Když mám teda teďko stejný včely a ještě zároveň mám prej teda nějaký frozen komp. Schválně, já to tam do toho zkusím strčit. To honeycomb mám taky. No to byly právě u jiných včel? No. Hele, počkej, já to schválně zkusím. Tady do tohohle to... Ale počkej, najdu. No, daytime. What? Já už jedu kolem. Tohle je Meadow Queen, tohle je ta královna. Schválně, tuhle tu strčím sem, tuhle tu ta... Jo, teď se nám z toho teda udělá královna bílá, okej. Okay. Hmm. Co teď, okej. Okay. Prej je na ní moc teplo. Mhm. Aha. Když tam dám tuhle, tak na ní teda moc teplo není. Potřebujem dobře, takže se necháme... vyspat. Jo. Já tam tady koukám, že teda koukám... Hele, my budeme možná potřebovat nějaký světlo pro ní. To fakt. No. Tady je už monster. A co mám dělat tady s tím frozen kombem? To já nevím, kdo tam se teda... vyspat. To tam dát teda vůbec nejde. Ty jo, lidi, tak to začíná být docela složitý. Ještě s těma včelama.
No tak aspoň bude mít hezky zase prozkoumávající díl. Jo no, tak vyspinkej se hezky. Spinkám. Už to hezky kokrhá. Jo, začalo teda to zase snižit. A teďko máme teda nějakou, wow. Já ho si nevidím. Bílo je. No totál. Jaký blbý počasí zrovna. Ale co se dá dělat? Já právě vůbec nic nevidím, no. Hele, tady jenomže, not daytime, zatím teda, že není den. The bees can only work during the daytime. Takže furt můžeme čekat jako na den. Ale, not bright enough. The bees have trouble navigating in the dark. Jo, takže furt ještě jako tma, jasně. Ale, bee suits a full apparent suit. Mám úl. A protect from negative bee effects. Ale jo? Žlutej. Žlutej, tak ho ber. To určitě. No, ale, nemám. Jo, já se potnu na tebe, takže, hop. Ahoj. Snad mě nezabijou, jo? Dá! dobře, ale máme je. Máme dvě, hele, máme královnu a máme i tu druhou, toho drona. Jo? Počkej, jo. Já do tebou. Kde seš? Je, ty máš teď okolo. Chceš jí? No, zkus to, schválně. Ukaž mi je. Ukaž mi včelky. Co jsi chytila? Jo, ty bychom asi evidentně mohli potřebovat. A máme i tu princeznu, protože bychom možná mohli mít dvě. Ježiš, tady je monster. A já hlavně nevím, kudy mám teďko sakra jít, protože já vůbec si se vidím. Maky? S tím ti nepomůžu. Proč máme hrozně bíl tady? Nevím, ale všude tady jsou monstra. Všude. No. To není moc dobrý, jako tohle, to ještě creeper tady je. Wow, paráda. Mám další ten úl. Dobře, jdu na tebe, rychle. Ale je tady hodně zombíků. Dobře, tak se snaž odlákat a já musím najít ten úl, protože já fakt... Na druhé straně, tam, jak ukazuju. A, super. Rychle to jdu zničit, prosím. Jo, pěkně mi to odebralo. Mám tady zároveň teda další honeycomb a další princezdičku. Dobře, tak já jedu dál. Tohle to vezmem. A to je všechno? Evidentně nic jiného teda zjít už nemůžu. Dobře se v tom hledá tady. Upřejmě. Hele, já si dám kill. Sice teda jako umřu, jo, ale budu mít aspoň všechny věci a budu tady na začátku. Zkusím tam teda hodit teda ty naše tady včelky. Já jako nevím, jestli to bude fungovat teda. Dobře, já jdu zase zpátky k tobě. A furt not bright enough, to je divný. Not daytime, co to sakra jako je? Já nevím. Jsem zpátky tady. Prej jsem vlastníkem. Hele, teď jsem tam teda vložil nějakýho toho drona, to teda nic nedělá. Zkusím tam hodit, princezna tam nejde dát. A ten honeycomb, ta taky nejde. Jo, hele, no, teďko jsi to hezky osvětlila, takže paráda. Ale furt mi to píše, že not daytime, to máme 9 hodin, boha. Tak já nevím, co dělaj. Dal jsem tam víc těch dronů. No, vidím. Ale jako evidentně nepracuju, tak já nevím. Tady to, ta temperatura, hele, to je ještě normál 70%, tak je to snad v pohodě. Only will produce their speciality, make sure to have them in their preferred climate. Já nevím, jako jestli jsou v tom správném klimatu, ale evidentně asi ano. Jsme v Grasslandu, takže by měli být jako spokojení. Nevím, mám se jít vyspat, aby nebylo takhle hnusně. Asi jo, je to teda pěkně na prd. Jenom díky tomu, že prostě je takhle hnusně, tak mi to tady furt píše, že jako není den. Maky, já mám takovej dojem, že si evidentně budeme muset vykraftit takový ty pláty. Právě, pláty. No, jakoby na a ten medík. Tady právě jsem se na to teďko kouknul, no. Zadal jsem tam ten mod a jmenuje se to Untreated Frame a dělá se to úplně jednoduše. Já vám to ukážu i taky. Potřebujeme 8 sticků a jeden string. Což vše už máme jako habaděj. Dobře. Takže pojďme schválně, jakoby to nějak vykraftit, schválně, jestli to bude fungovat, potřebujeme jeden string. Tak. Uděláme to jednoduše, takhle kolem dokola. Tak, mám tady ten untreated frame, vypadá to nějak takhle. Aha. Schválně to tam zkusím strčit tam do tý... Já zatím něco no. Ti vytvořím, jo? Jo. A furt tady máme, že not daytime, jo, by the way. Hele, nejde to tam. Bože můj, to mě začíná štvat tohoto. Lidi, ty, co s tím máme dělat, hej. To je... Já to nechápu, lidi, jo. Nebo tam máme teda dávat ty kytky na tu druhou stranu. Mě jako ještě napadlo. Tak je to možný. Tak počkej, máme teda nějaký teda kytičky? Třeba ty základní úplně z Minecraftu. Tu žlutou tam máš.
Kde? Netpadne. Jo, padla mě. A chceš něco do sebacha zombík? Ale ani ty kytky tam nejdou. Divný. A chceš něco dostat? Jo. Na, počkej, blbý tlačítko, na. Co to je? Oh, džusík, jo. Jo. Tak jo. Oh, díky moc. No. Není zač. Takže lidi vůbec teďko nevíme teda, co vůbec s těma včeličkama máme dělat. Já se asi teda budu muset kouknout na ten mod. Tohle je vážně jako divný. Protože vůbec to jako teda jako nefunguje, no. Tak jak jsme si teda představovali. A proč je to tak složitý? Lidi, tak jsem teďko prostudoval teda celou docela dost velkou vikinu. Jako je to docela dost složitý, takže se do toho nějak vrhnem. Doufám, že to bude fungovat. Jednoduše. My to, co tam máme, tak to je bee house. V tom by měly být jenom ty včeličky. Ale pokud chceme, aby jsme mohli získávat nějaký teda ty produkty právě z těch včelek, tak potřebujeme věc, která se jmenuje apiary. Tahle ta věc se... Co se tam bouchlo? Nic. Tahle ta věc se kraftí z věci, která vypadá jako kdyby to byl přebarvený ten minecart s nějakou bednou na hnědo, ale je to z kopru. Jelikož tady mám teda 9.00, tak chvilku si počkáme. Já jsem teda právě přehodil čas, aby jsme museli zase čekat nějaký různý další hodiny nebo minuty. Takže já jsem to jenom tady chvilku přehodil čas jako hned na ráno, aby jsme se rovnou mohli do toho vrhnout. Máme momentálně 9.30, doufám, že už teda on za chviličku otevře, protože on momentálně nabízí právě věci, z kterých by se to právě mohlo kraftit za levno, než přesně tu samou jednu věc, kterou my máme potřebujeme. On tu jednu věc, co jak jsem vám teďko o tom říkal, nevím, jak ono se teďko konkrétně jmenuje, já vám to za chvilku ukážu, tak ono to u něj stojí 20 tisíc, což ani jeden z nás nemáme, ale věci, ze kterých se to dá kraftit, stojí stovku. Takže prostě to celkem nechápu. Hned vám ukážu, koukejte na to, shop. My potřebujeme tadyhle tu věc, sturdy casing, stojí to 20 tisíc, ale můžu to vykraštit z bronze ingotů, který stojí stovku. Takže já si rovnou hned naberu. Vyhodím tady tohle, to dáme sem. Nakoupíme si jich 8. Bronze ingot, tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paráda, máme tady někde krafťák? Krafťák tu nikde není. No. Z tohohle teda já vykraftím tady tuhle tu věc, kterou teda jsem já teda chtěl, což neříkám, že o to tady nejde. Ne, prosím, že ne, ono to je tak blbě tady udělaný, že o to prostě nejde a bez těch peněz se k tomu nedostanete, to si děláš vážně legraci, ne? Maki, co s tím budeme dělat? Jsme v háji, potřebujeme 20 tisíc. Jako sorry, tohoto je prostě naprd, my máme zimu. Nemůžeme tady vůbec nic dělat a my se prý máme starat o včeličky. Jenže jak se o ně máme starat, když na to nemáme peníze? No, tak to nevím. Bože můj, my potřebujeme tady tu věc a my si ji prostě nemůžeme vykrát. O, počkej, ale Maki? No. Pojď sem. Proč? Oni nám vytvořili medík. To fakt? Ale já nechápu jak to, když by nám to měli dělat někde jinde. No tak asi to vytvářej. Honeycomb, no má na féra, je to tady? No vidíš. Ale vytvořili nám teda dvě jenom, jo, pro ale info. Ale tak aspoň něco, ne? Jo, a to je určitě. Jenom teda by mě zajímalo, jestli teda ta, by the way, jestli ta královna vydrží. A to by neměla vydržet. No protože vedle sebe má takový bar a už to má jenom 3/4. Aha. To nevypadá moc dobře. No. Pak tady mám teda honeycomb, jsme teda z toho dostali, mám tady teda ty 3 honeycomby. Ty by se měly nějak teda zpracovávat. Vůbec teda totálně teďko jenom nevím, jak se to teda zpracovává. To nevím. Prej v nějaký věcičce, ale já vůbec totálně nevím. Mám snad dojem, že by se to snad mělo v nějaký věci jako nějak vycucávat z toho, aby jsme ten med z toho měli. Dejte mi lidi ještě malinkou chviličku, já to tady měl otevřený, tak jenom se nějaké to kouknu. Jo lidi, já už jsem na to teďko přišel, takže my potřebujeme momentálně teda věc, která se jmenuje centrifuga. Ne, že bychom se v tom nějak točili dohromady, do kolečka, to ne. Potřebujeme centrifugu, která v podstatě bude na ten medík, tady na tyhle ty honeycomby. My v podstatě to tam dáme
A můžeme z toho dostat právě buď med, anebo nějaký powder, nějaký prášek, nebo co takový, ale já na to koukám. Ty dvě věci z toho můžeme právě dostat. Jenom zase je problém, že... No, co? Menší problém. No. Utopila jsem si svoje kolo. Ježiši Kriste. Tak si postav nějaký to, nějaký schudky. No, ale jako, že je dole a umírá. Právě umřela. To by umřelo kolo? Ano. No, nebudem toho to řešit. Ale mám včely. Dobře, mám včely. Dobře, tak to je hlavní. A zrovna červený. Super, paráda, aspoň máme nový. Jinak chci říct, že teda z tohohle to teda můžeme dostat, ale je problém, že teda tu věc zase musíme craftit z podělanýho sturdy casingu, který stojí 20 000. Bože. Jo, takže vlastně nemůžeme nic dělat. Vlastně v podstatě nemůžeme nic dělat, totálně mi to teda štve. Ale počkej, koukám, že teda včeličky tady docela se jako kolem toho rojej. Co? Mě to... Mendo, nechci se na mě spawnout? Proč? Co se děje? Mám tam včely a umřela jsem. Dobře, takže radši typu má kousek a ahoj. Jo, mám tvoje včelky. A můžeš mě prosím porknout na sebe? Bože můj. Dík. Boha. A ty včely mi dej. Dej je sem. Ne. Dej je sem. Ne, nedám. Dej je sem. No jo, ne. No, já jsem snad. A že tady máš tuhletu. No, já jsem snad. Boha. Dobře, mám teda 4 honey kombi. Takže já jsem získala 2 královny. Oh, paráda, paráda, paráda. Hustý. Takže v podstatě, já bych to tady asi tím pádem ukončil. Bohužel nemůžeme pokračovat v tom včelství, protože nemáme dostatek peněz na ty základní věci, které k tomu pádem potřebujeme. Je to teda celkem jako fail, ale je to v podstatě, dejme tomu, jako, že to je v podstatě naše první zkušenost s těma včeličkama. Je to teda fakt na prd. A myslím si, že ty včelky asi začneme dělat, až bude jaro, až budeme mít jakoby nějaký peníze z nějakého farmaření. Já bych se asi nejdřív jakože nějak nafarmila a pak bych je asi... Pak bys to mohl nějak udělat. No, že bych jich si... jako měla hodně. No, uděláme si potom určitě někdy tu centrifugu a i třeba nějaký další ty včelíny a takhle. Ty úly, no a myslím si, že by to mohlo být fajn. Takže asi tak, doufám, že závěr líbil, pojď like a my se uvidíme někdy u dalšího dílu, zase u Maky, tentokrát v pátek. Takže jo, mějte se a čus.